Nemáte doma tekutý latex ani falešnou krev či podobné vymoženosti? Nevadí, tenhle look zvládneme v klidu s tím, co máte určitě doma. Začneme ale světlým make-upem. Pudrovat zatím nebudeme, později uvidíte proč. Dalším krokem jsou oči. Není přece mimozemštěna bez sexy pohledu, ne? No dobře, možná je, ale tím mi být určitě nechceme. Takže po primeru přijdou na řadu středně hnědé stíny, se kterými se docela rozšoupneme. Stín vytáhněte hodně do strany pro intenzivní pohled. Hnědou ještě stmavte a pořádně ztraťte. Stáhněte ji i pod oko, to celé líčení tak nějak spojí. Chcete sexy mimozemšťanský pohled? Rámujte vnitřek oka černou. Mně pomáhá hodně silně mrkat, aby se černá sama přirozeně spojila a ztratila se do hnědé kolem oka. Zvláštní, ale funguje to na 100%. Ověřeno. Teď horní linky. Ty pomůžou schovat umělé řasy. Klidně se na nich můžete vyřádit. Mluvíme tu o Halloweenu přece, ne? Obočí můžete buď úplně zakrýt, nebo ho naopak silně vykreslit. Já ale zůstanu u denní rutiny. A teď ta zábavná část, i když přijde ještě zábavnější, věřte mi. Každopádně teď jsme u řas. Nalepte umělé a ještě je spojte s vašimi pomocí kleštiček a řasenky. Vykontorujte tvář, pokud chcete. Já si efekt ušího obličeje namaluju ráda. A teď přišla ta pravá sranda. Jo. Barevné stíny a brčka. Jo, normální brčka. Říkala jsem, že nepotřebujete nic extra special. Já vezmu zelené neonové stíny a udělám se s nimi flek na spánku, jako kdybych kontrolovala obličej. Tím, že jsme nepudrovali, stíny budou výrazné, jak mají být.
nastříhám zelené brčko na různě dlouhé rolky. Nejdelší mají asi 2 cm, nejmenší asi půl. A pomocí lepidla na řasy je začnu lepit na zelený flek. Lepte je tak, aby ty menší ohraničovaly ty mrakodrapy. Vlastně je to vážně, jako kdybyste stavili velkoměsto. Dál přijde na řadu růžová jako tvářenka. Dobře, její extrémnější sestra. Taková lady tvářenka Gaga. Bradu natřu na žluto a taky ostožáruju. Jako pozemek pro další městečko vybírám rameno. Navodí to trošku efekt jako odsvočkovaná ramena triček a mikin, které jsou poslední dobou hodně in. A poslední přijde na řadu klíční kost. Celé lepení vám nezabere ani půl hodiny, věřte mi. A máte hotovo! Bláznivý a netradiční a hlavně jednoduchý, rychlý a levný způsob, jak na halloweenské party zaujmout. A nebojte, ta brčka docela vydrží. Schválně uvidíte, kolik lidí se bude ptát, ty jo, jak jsi to udělala?